Zdravím všechny fanoušky motorsportu a kvalitního humoru, tohle je podcast Dvojitý Pitstop a z krásného studia v kampusu Hybernská vás zdraví vaše oblíbená podcastová moderátorská dvojice Lukášů. Čau Luky. Ahoj Luky. Máme tady týden, vlastně race week další, to si ještě budeme říkat i příští týden vlastně. Každopádně jsme měli týdenní pauzu, jelo se nám teď ale o víkendu ve Španělsku, tak jak jsi užil závodní víkend teď v Barceloně? Hele, já nejsem úplně jako fanoušek Barcelony, mně přijde ta trať je taková, ta se přežíčí na jednom místě, je takový hrozně repetitivní ty kola často. A jako, neměl jsem očekávání, bylo to lepší, než jsem čekal, ale asi mě nemusela ta Kanada. Jasně no, tak i tady se spekulovalo, že by mohlo něco třeba sprchnout. A to by fakt pomohlo. Jako. V průběhu víkendu pár kapek spadlo, ale byly to vyloženě kapky, nic, co by ty závody vyloženě ovlivňovalo. Jakoby, asi jsem rád, že nesprchlo, když zvládlo v Kanadě, když pršilo dát jako sliky Ferrari. Horší už to ale být nemohlo. Horší to být nemůže. To ty, jak jsi to užil víkend? Hele, já jsem měl volný víkend po nějakým čase, takže jeli se nám ještě F2, F3, i F1 Academy, takže vlastně po dlouhý době jsem mohl koukat úplně na všechno, což je... Bylo euro, bo je stále euro. Bylo euro, OK. Já jsem tady chtěl zůstávat u toho motorsportu, ale jasně, tak no, to jsem taky nějakým způsobem sledoval, to je pravda. Ale spíš jenom naše, no. Úplně nestíhám už tady další zápasy nějakým způsobem, něco jsem asi viděl, no. Takže jsem stoužil, jako neviděl se, jako jediný, co jsem asi z toho víkendu neviděl vyloženě, byl sprint F2, to jsem něco dělal zrovna, ale jinak jako pecka, viděl jsem jako víceméně všechno, užil jsem si to, odpočinul jsem si, paráda úplná, jako. A jako podle mě to, ta trať v Barceloně zlepšila se od té doby, co tam samozřejmě zrušili tu šikanu při nájezdu na cílovou rovinku. Taky to není úplně moje oblíbená trať, ale podle mě se to v závodění v posledních dvou letech jako díky tomuhle zlepšilo nějakým způsobem. A je to taková jako čistě průměrná trať, no. Kterou nám ale možná nahradí Madrid, to ještě nevíme vlastně. Víme, že Madrid, teď nevím přesně, kdy, za dva roky podle mě tam bude? 27, 6? Možná až tak dlouho. No, jako příští rok ne. Příští rok ne. Ale víme, že tam se pojede, ale ještě nevíme, jestli to jako nahradí Barcelonu, nebo jestli Barcelona zůstane. Mně by to vlastně přišlo škoda, že když jako udělali takovouhle změnu ještě relativně nedávno, že by tu trať už dávali pryč, ale chápu, že tyjo, to musí být mega zastaralý, všechno tam to zázemí, dovedu si to představit. Jako tak teď tam měnili i nějaký ty věže s tím časy. To je pravda, no. A jako to není zase tak drahá, drahá investice, to si budeme. To jako dražší věc na tom okruhu. No to určitě, ale jako připomíná mi to trošku třeba Hungaroring, když jsem tam byl, tak mi to přišlo mega. Ty všechno tam mění na Hungaroringu. Jako je to tam, je to modernější. Ale uvidíme. Uvidíme, no letos tam nejedu, teda každopádně, nevím jak ty Luky. Já taky ne. tak třeba příští rok. Hele, tak se pojďme posunout tady k... Počkej, takže říkáš jako dospělost je, že dospělý odpočinkový víkend je... Všechno F1, F2, F3, F1 Academy. V podstatě no. Jako třeba v zimě to u mě je tak, že prostě mám zapnutý celý den lyžování. Ještě mi to většinou vyjde tak, že prostě začnu nějakým běžeckým, pak to skočí na sjezd, pak mám biatlon, jako úplná, to je prostě úplně ideální víkend. Tak teď je to takhle, zkrátka no. A co tam to tvoje partnerka? A tak. To je tady taky faninka, že jo, takže... To jí zbývá. Takže, to je tak to toleruje nějakým způsobem. Ale tak to hlavně oceňovala, že jsem byl... Ale i vidět, že má ráda aspoň. že jsem nepracoval konečně. Hele, odpalíme to nějakýma novinkama, co? A jedna tam je. Jedna to je v kapsloku dokonce napsaný. Já jsem jako nečekal, že to dostane, ale... A tak my jsme to avizovali už, že jo? My to avizovali, ale jsem jako doufal, že to je vtip. Já jsem třeba už jako hotovou věc. Já taky, ale jsem doufal, že to je pak jako vtip. Jakoby uvnitř duše jsem jako doufal, že to jako není pravda. Jako, no, jako je, zdalo se to tak surreální vlastně. Jo, ale ten člověk tam nemá co dělat v tým F1. Co se stalo, Luky? Pan Briatore zpátky ve Formuli 1. Na místě činu ve francouzském Alpine jako před Renault. Je to neštěstí, že takový dobytek se vrátil do Formule 1. Nelichoť mu.
Máš pravdu. Zjíme věc, my pravejme jmény. ale tenhle ten naprostý lahář, manipulátor, podvodník. Můžeme říct svině? Jako se s nimi být tady v podcastu slušný, ale já se omlouvám a tady jako se to za co... Vidím, že tam explicit content při nahrávání, ale pohoda. tak jakoby vy víte, že prostě my se nebojíme jako vyjádřit... Pravdu. tu tichou pravdu, kterou prostě nikdo neřekne, ale ne. Hele, co mě třeba na tom Briatorem, nebo na tom příchodu jeho vlastně vadí, jsou ty lidi, kteří říkají, jo jasně, tak jako Crash Gate tady... To byl průser, ale nemůžeš mu odpárat, že prostě ve Formule 1 toho strašně dokázal a prostě ten tým mega posune. Říkal, tyva, vy jste blázni, že to spousta lidí jako dokázala velký věci, ale to, že to jsou jako odporní lidi, kteří svoje jezdce vystavovali extrémnímu nebezpečí, tak jako to už nikdo neřekne a jako mě jedno, že prostě vyhrál s týmem tituly, jo. Třeba prostě s Renault ten ty tituly vyhráli kvůli tomu, že... Že Alonso jezdil celé dobře. Alonso samozřejmě, ale jakože... Jako Alonso byl zatím 2-5 reálně, jako by byl na mále, měl to vyhrát McLaren tehdy. No, jako to zařízli Ferrari prostě, protože dominovalo další rok prostě jako Schumacher klidně mohl vyhrát. Ale to je vedlejší, jako vyhrál s tím Renaultem 2 tituly, předtím samozřejmě byl v Benettonu jako taky úspěšný. Ale sakra, jakoby v tom Renaultu měl úspěch před skoro 20 lety. Jako taky třeba, a to jako přivrám třeba do takých českých jako reálií, snad nebudu úplně jako daleko. Ferry taky udělal jako spoustu dobrých věcí, co se týče jako propagace politiky a jak to funguje. Ale neřekne, že to je dobrý člověk. A neřekne, že je patří do veřejného života. No, ale úplně vlastně ještě nejvíc štvou ty lidi, který, a to teda musím říct, že i některý jako docela renomovaný novináři i v československém rybníčku jako na tohle naskočili. Já doufám, že to myslí ze srandy, ale i ze srandy mi to přijde teda hodně levný. Jakože Alpiny bodovali oba dva v top 10 v kvalifikaci a tady už se někdo ptá, jako, že to je Briatore efekt. Prostě. Jako ty samý lidi, kteří jako se při každý příležitosti říkají, že samozřejmě víme, jakým způsobem ve Formule 1 to všechno funguje dlouhodobě. Prostě. Jo, tam jako se nic nestane ze dne na den. Tam se stane něco z roku na rok třeba. Ale to když honíš lajky, že jo? To jako... Mě to u některých lidí zklamává, nebudu to jmenovat, nepotřebu, ale prostě mi to přijde jako strašně levný a strašně zbytečný, no. A uvidíme, co nám Flavio přinese do Formule 1. Ale už je tam spekulace. Pozor. Pozor. Gossip time, tady ještě ani nemáme na sociálních sítích, že to zaregistroval chvíli před nahráváním. Měl už jako začít pracovat backstage, což je vlastně jeho stinná stránka. Ale taky jeho vlastně agenda teď. No. A se šéfem Renault Group ukutili plán, že chtějí Sainze. Což je zajímavý, protože vlastně včera nebo předevčírem se objevily zprávy, že Mick Schumacher a Jack Doohan budou testovat starší Alpin, kde by se měli porovnávat jejich časy a jejich vlastně celkové výkonnost. A teď do toho skočí Sainz, vlastně o kterém jsme si už mysleli, že tenhle víkend oznámí Williams. Jakoby všechny indice k tomu nakrosměřovali. Všichni o tom mluvili, prostě Will Buxton o tom tweetoval, jo, že prostě Sainz něco oznámí. To vypadá jako hotová věc už. To vypadalo tutovka, ale zatím nic. Kdo to říkal? Tyjo, Bottas podle mě říkal, že Sainz je teď největší špunt na přestupovém trhu. Jakoby, že chce půlka teď jako týmu, jako, tak... Spojuješ ho s Alpinem, s Williamsem, dřív samozřejmě se Sauberem, jako... Haas, jo, byl šéf boji. Teoreticky tam taky může být, takže... No jsem zvědavý, teď už vlastně ani nemám nějaký tip, tam to může dopadnout asi úplně jakkoliv, ale je rozhodně... Jako mají tady takovou roletu, jako na notebooku se otevří to generátor náhodných čísel, teď už to přeřadit nějakým, říct nějaký číslo a jedeš. Jo no. Teď už se fakt nechám překvapit, ale co je jasný, že vlastně následkem toho bude obrovská vlna jako podpisů, protože tam je... Všichni půl poslední, když tak dvojice, že jo? Přesně tak. Tam je jako fakt početná řada jezdců, který čekají na kontrakt, který hledají aktivně kontrakt, nejenom z Formule 1, takže je to bude zajímavý, si myslím. Ať už to sakra podepíše, protože chce tady prostě tu vlnu těch podpisů jako oznámení. Těším se na to. Potřebujeme content, že jo?
Karlosi. My jako content creatři potřebujeme content, prosím. Ale někdy se dočkáme, no a tak třeba na letní pauze ještě daleko, no. Ne, to musí přijít prostě každou chvíli teď, jako každou chvíli to musí přijít. Takže Karlos funguje doma, že stane a řekne si, tak dneska ještě ne. Třeba zítra, uvidím. Pak jako další den. No a tady jako omráček víc, no když tak... Když se učíš na zkoušku prostě, jako, tak zítra, tak... Takže učíš na zkoušku, se staneš a teď na tom TikToku a říkáš si, no tak je to perfekt 9 ráno, jako to klid, jako chci se učit do 11 večer, pak najednou je jedna a tak asi bych chtěl jako začít, jo. A kam, Karlos to asi neprováhá takhle až úplně, myslím, že někde snad po, jako, to bude mít domluvený, ale jako... A nebo mají podepsáno a chystají super čupr oznámení. Na vlastní tým, nebo... Nebo že tady prostě vymazlený oznámení. Jo, jakože, že, wow. že mu ten tým ještě postaví nový barák, že mu koupí nový auto, smlouva pro jeho tátu, nějaká model, nějaká jako módní značka pro jeho přítelkyni, která je modelka. Jakže to vymazlený. Možná proto to tak dlouho trvá, no. Možná proto to tak dlouho trvá. My se v tom zamotáváme, bychom mohli jít k tomu závodu, co? Hele, posuneme se k tréninkům, co jsi z nich vyčetl? Vyčetl jsem velmi jednoduchou jednu věc. Všichni měli celá runtime. McLaren, Red Bull Racing a Italové byly celé vyrovnaní. A tak nějak tým režil degradaci pneů, což je vlastně to, co všichni ví, že ve Španělsku je realitou. Minimálně 2 zastávky, někdo i 3 nakonec. Někdo i 3. Já jsem doufal, že bude hodně vyrovnaná kvalifikace, protože ve třetím tréninku jsme měli vlastně top 5 v 1,5 desetině, což mi přišlo super. Tak jsem doufal, že minimálně boj 3 týmů by to mohl být vo pole position. Nakonec vlastně to tak úplně nebylo. Bylo to souboj 2 týmů a 2 jezdců jenom. Ale first things first. Největší bizár víkendu, ve kterém jsi ty hodně liboval, Luky. Pověz na tom něco. Tyhle lidi byli viděli náš chat. Williams P19, P20. Ale to se převedlo jako, se převedlo u Logana Sargeanta. Ty se kvalifikoval o... Jsem se měl to číslo, proboha. O 0,3 desetiny, nebo 3 desetiny. O 3 desetiny. Za svým týmovým kolegou. Je to dost. Třeba půl desetiny. Jako fakt záru. Čekal bych se jako P20. A FIA si řekla... Penalizace. 3 místa. Takže se posunul na 20. místo. Ale pozor. Tak u Albona vedeme změnil motor, nebo nějaký části motoru. Tož prostě pár firmy nemůžeš. Tudy již začíná z pit lane. Takže Logan Sargeant se kvalifikoval 20. Měl 3 místa penalizace. 19. Hele, myslím, že to je taková náhrada za to Austrálii prostě. Kdy musel dát auto Albonovi, tak tady prostě řekli, tak máš tady prostě všechno a tady tě prostě posuneme na 19. místo. A třeba v 5. kole, až byl se 20. No. Jako on byl velmi rychle jako 20. On byl hodně 20. No. Ale tak to je stejný jako vlastně Jenson Button, který, nebo podobný bizár, jako Jenson Button, který jel vlastně za Alonza velkou cenu Monaka 2017, protože Alonso jel nějaký Indy 500, myslím, že jel. Já zkoušel Triple Crown. Tak on, tak Button za něj jel a měl tam nehodu, za kterou dostal penalizaci, ale už nikdy nejel žádný závod. Takže doteď má prostě Jenson Button penalizaci na startu příští velký ceny. Ale to vlastně v té době McLaren, který byl schopný vyměnit úplně všechno na tom autě a nazbírat třeba 50 míst penalizaci na startu. Co to nebáli hoši. Se vracíme, tyjo, k tomu. Tak good old times, ty blaha, good old times. Už jsme staří, vzpomínáme. Každopádně Williams si jako těsně za sebou docela. Příčkově aspoň. Jo, tak tam byly ještě další týmy u sebe, ne, tak nad tím byly třeba RBčka. Zklamání, ale tam Yuki s Danielem. Tam mluvili o tom, že hodně experimentují v kvalifikaci. Tak většina týmovky byly jako u sebe, jako tam vymykám jako Sauber, ve tvojické dojka jako skončily Astony. No a jako spousta týmu Ferrari, Mercedes taky u sebe, Red Bull teda ne. Ten ne. A tam to bylo jak teda? Ale teda musím říct, že Sergio Perez už se dostal do Q3.
Jako, už zase jako pomalu. Nečekal, že se dostal do takové dvojky teda, jako. Jsem nevěděl, co tam dělá. Už se zase boduje tu cestu k tomu boji o titul, pozor na to. Takže Perez v Q3 nakonec teda prohrál s jedním Alpinem, s Gasly. Což mi jako asi trošku radost zkazilo. Takže můžeme říct, že Red Bull fired the wrong driver, když vyhodili Gaslyho v roce 2019. Teď prostě ukázal Christianu Hornerovi a Helmutu Markovi, že udělali chybu. A měli by ho vzít zpátky. Já se s ním omlouvám, ale jako když tě porazí Alpine, ty máš pod prdelí Red Bull. Tak něco je jako fundamentálně špatně. Teď už se, že všichni fanoušci jako na Twitteru hádají, kdo má prostě to nejpomalejší auto z těchto top týmů. Jakože fanoušci Red Bullu, ne, ty tady Perez, Max prostě jezdí za čtvrtým autem, podívejte na Pereze prostě. A prostě Ferrari to samý, Mercedes to samý, McLaren to samý, je to taková, že tam máš McLaren, je tam Mercedes, je tam Ferrari, je tam Max Verstappen, je tam Perez. Takový sandwich vlastně. Jo. Red Bull sandwich. A když se uděláš výsledky to závodu, to tak reálně je. Tak je to podobný. Ono to vlastně nedopadlo nějak extra jinak oproti kvalifikaci. To vlastně dopadlo úplně stejně. Ale hele, co ještě ke kvalifikaci? Já bych pochvalil Valtteriho Bottase, který začíná takovou trošku underrated sezónu, si myslím, my tady o něm moc nemluvíme. Ale on snad pořád vždycky porazil Chou, ale to mám pocit v kvalifikaci. A nejde to možná tím, že loni, jak to bylo Alfa Romeo, to bylo hezký auto, když jsme s kým mluvilo. A teď je to prostě jaký zelený blivajs. No, to je pravda. Kicks, takes over. Vůbec nezajímají prostě na trať. Vůbec. Až tím čekáme a to až to bude Audi. No, přesně. Ale Bottas jako super 12. místo, to myslím na letošní poměry. Kick, stake F1 týmu, dobrý. Alpin, to jsme už říkali. Jasný Briatore efekt prostě. Jasný Briatore efekt, double Q3, objevota v top 10. Famózní víkend. No, jako samozřejmě byli vtipní na začátku sezóny až doteď, ale na druhou stranu vlastně na to, jaký mají oni kapacity prostě a potenciál, tak tohle to je zhruba tak nějak, kde by se měli pohybovat. Asi. Oni jsou vlastně zase špička midfieldu. Akorát, že midfield teď bojuje o body jenom prostě, aby nějaký měl. Ne, jako dřív, že bojovali třeba o 6. místo. Nemyslíš si to? Zase jsme celá smutný, že jo? No je, no, ale tak vlastně dostali se tam kde byli. Ale vlastně asi jako nemáme backfield explicitně. To nemáme, no. No, máme tam jedno jezdce, ale to bych nepočítal jako nějak. No tak jako by oba soubry taky ještě nemají body, takže backfield jsou soubry a čo a Sargent podle mě, protože na Sargenta furt plivem a všichni na něj plivou, ale čo teda jezdí fakt mizerně letos taky. Jo. Nemá výsledek pořádný čo prostě, sorry. Má sponzory. Ale zas, no ale teda jestli získá místo příští rok, tak to bude ostuda. Tak to čekáme Antonelliho, čekáme Bermana, ještě někoho, Dohan možná, ty tři by mohli, tři musí skládat? No, no, Magnussen, že jo? Sargent, určitě, a čau, nebo Bottas. Nebo oba, ale nebo, ještě jednoho jiného. Nebo oba, ještě někdo vidíš. Schumacher jsem zpátky, takže... Ale kamkoliv se Schumacherem prostě. Do Ferrari. Hele, ale samozřejmě vrchol boj o pole position. Vyhrál ho britský závodník Lando Norris, který má teprve druhou pole position. Mě třeba strašně překvapilo, já jsem si to vůbec neuvědomil. Neměl pole position, jsem vždycky P2, P3. Je to tak? Je, vlastně loni tam měl spoustu takovejhle, jako kdy o to bojoval, ale vlastně Piastri to získal tehdy v Kataru, že jo, ve sprintu. A on startoval, ale podle mě dost, jo, to jsou potom ty sprintový, no, že on vyhrál, že jo, sprint shootout letos v Číně, a loni startoval první v Brazílii, a teď nevím, jestli do sprintu nebo do závodu, člověče. Do sprintu, že? Sprintu, závod. Do sprintu, no. Závod byl Max. Závod Charles. Max a bez Charlesa. Ne, bylo jakoby klasicky, tam pak jako začala tradice Max Charles první dvě místa. Jo, to je pravda. Se měnili a pak jako jsem čekal, kdy Max se odjede. No, a tam Charles ani neodstartoval. Ty bláhne, mi nepřipomínej. Víš, jaká je ta druhá pole position na ten rese? Soči 2021. Víš, co se tehdy stalo?
To jsme si všichni říkali, jestli to stane znova. Skoro vyhrál, no prostě měl vyhrát, ale podělal to. Tak měl vyhrát tak Carlos Sainz. Vedl většinu závodu. No, ale není ho potom pace, jo, ke konci. McLaren byl nejrychlejší. No měl vyhrát a nevyhrál. Měl vyhrát, no. Něco, co se stalo i teď, ti povím. Tak mi jo. To se k tomu se dostaneme. Ale prostě zahodil výhru. Stejně jako teoreticky zahodil i v té Číně letos, když startoval v pole position a v první zatáčce už byl nějaký pátý prostě. No, tak týpek jako zapomněl zatáčet. Ale jakože... A to je stejně fascinující, protože vždycky jako Landa se měl za top kvalifikanta a prostě... To je právě druhá, mě to fakt mega šokovalo, když jsem si to uvědomil. No a pak je tady jako Charles Leclerc, Max Verstappen, ty sbírají na běžícím páse. No jasně no. To je fakt šílený. Ale to jsou prostě fakt jako mini rozdíly. Jo, on Lando teda měl velký slipstream. Ne, Max měl velký slipstream od Perez. Lando Max měl, ale ne tak velký od jednoho Alpinu. Ale i tak vlastně Lando byl rychlejší. To jsou věci potom, které Mercedes nebo Ferrari neměli. Proto třeba až ty 0.3 vlastně v cíli. Ale jako Ferrari kola. Chybilo u obou aut velmi málo, aby byly 3.4 na kvalifikaci. Tam to bylo vlastně skoro vyrovnaný, no. Ale nakonec Mercedes našel ten edge a tentokrát to byli oni, kteří zabrali druhou řadu. Každopádně, pověs mi, Luky. Loni, bychom se asi řekli, tak to je jasný slam dunk, prostě Max ve druhém nebo třetím kole se dostane do vedení a odjede prostě na degradaci. Všem. Letos je to ale jiný. Tak letos bylo jako drama, už v prvním kole. To se bylo drama už v prvním kole, vedl vlastně jezdec, o kterým jsme tady ještě neřekli ani slovo. Vedl jezdec, ty začíná na P4. Na P4, to je pravda. Životní start George Russell. Životní start George Russell. Který je tam jako střihl všechny. A pak i v médiích říkal, že tady ten mimov trénoval, že trénoval, jak daleko může brzdit. Takže cituji, byl to kalkulovaný risk, konec citace. Tak ono vlastně tady se to vyplatí, protože ta vzdálenost do první zatáčky je obrovská ve Španělsku. Strašně efektivně slipstream, trošku vlastně se o tom nemluví, ale je tam fakt jako ten slipstream na startu hodně silný. Je ta trať, kde ti nevadí mi pole position? No. Jako, a to je zajímavý, že vlastně spoustakrát se v posledních letech stalo, že právě takhle se změnilo vedení. Ale statisticky je tam ta výhra z pole position hrozně častá. Častější než v Monaku. Actually ve Španělsku. Tak to si musím počítat ty data. Jakože to jsem nevěděl. No, to je to tak, je to tak. Je to víc než v Monaku, takže... Takže jako máš teď postrat statistiku. Zase, Landovej ty jo. Ne, Landovej, celýmu okruhu. Celýmu okruhu, no. A tak to umí asi jenom Max, no. Hele... Russell super, ale co ten Lando na tom startu, čověče? Hele, on si řekl, že bude jako Brosby for house a pošle Max rozdíl. A za Anglesa taky nestalo. Nakonec ne, no. Nakonec ne. Nakonec nějaká jako... Uvnitř duše si řekl, že to není správné. A není to kamarádské. A tak jako, to jsme si probrali start nějakým způsobem. Možná tak by šel teď prostě od vítěze, od vítězního týmu. Takže vyhrál teda tým Verstappen. Hele, Max Verstappen, tak jakoby... Nakonec to bylo tak, jak jsme si říkali. Hned po startu vlastně, já nevím, kolikátý to bylo kolo, to už bylo DRS, že jo, nějaký třetí, čtvrtý kolo, když ho předrasla prostě, GP mu říkal teď, čím dřív, tím líp. A GP měl pravdu. To jsme potom byli svědky toho. A vlastně to vypadalo, že mega odjíždí Max na začátku. Taková pohodička na to v tom prvním stintu. On to teda jako spíš jako George puntoval, než by jako Max byl nějak úžasný. Taky pravda. Jako Max je solidní jezdec. Pojďme jako se nalejte jako čistého, tichého, nezaděněného vína. Ale ten problém byl prostě George Russell, který jako špuntnul a sebral několik sekund na Norrisovi. Několikrát. Což možná stálo pana Norrisa výhru. No určitě. Možná určitě. No takhle, Lando Norris se stál výhru, ten start, jako v první řadě. Jako kdyby vedl, tak to vyhraje.
kdyby vedle, tak si myslím, že odjede klidně jako v Miami, jo. Ne možná tak výrazně, ale prostě odjede, jo, tady to musel vytahovat ze třetího místa, to je, není prostě nic jednoduchýho. Hodili ho na tu alternativní strategii ještě, díky tomu byl strašně rychlej v závěru, on Max nakonec nebyl o tolik na jiný strategii, jo. Přišlo, že alternativní bylo to, na čem byl Russell se Sainzem teda. Jo, no nakonec asi jo, ale podle mě to byla taková konzervativnější, bych řekl. Nebo já nevím, no. Já jsem na upřímně čekal, že ty týmy pojedou jako soft, medium, medium. No, tak něco, no. No. Jsem čekal, to nejel skoro nikdo. To je pravda. Nebo já jsem to byl jako konzervativní, že prostě oni byli ti, kteří to určovali a vlastně podle nich se až zjistilo, že to nefunguje. Jo, ale... tady se prostě ukázal ten Max efekt, jo. Že on, i když má prostě auto, který na začátku závodu bylo rychlejší než McLaren, tak na konci McLaren byl o dost rychlejší. O dost rychlejší, toho stahoval podobně jak na Imole. McLaren letěl a celý závodní víkend pravděpodobně fakt byl McLaren nejlepší auto. A prostě vyhrál to Max Verstappen. A ani tohle ani není jak Kanadě, kde mu i pomohl dobře tým. Ty podmínky prostě, kde on v nich jako umí nejlíp plavat. Jo, to tady o tom, že si ty strategie, správný boxy, tam těch Kanadě to bylo jako Verstappen plus tým. Teď to bylo jako hlavně Verstappen, že ta strategie tady jako na konci dne, jako jedno kolo, sedmno kolo, tam už jako neřeší, pokud jako neřeší track position. Ale jako tady to fakt jako ujel Verstappen, hodně pomalo to, že fakt zvládla se zbavit rychle a využil to v clean airu, byl ten moment, mohl nebrat náskok. Mm-hmm. Který si pak udržel. Je to tak, ani neměl žádný extra velký zaváhání. Jednou tam trošku víc, nejel na obrubník, ale nic většího. I mistr se to je sastřený důtne. Tak. A vlastně mega čistý závod a teda ještě k tomu Hlenstomu to se docela probíralo. Já teda moc nechápu, jak mohl Lando Norris vyhrát Driver of the Day. Hele, tak to byl jako memes. Jak může vyhrát Max Verstappen, Driver of the Day. Musí se stát najednou, začít pit lane a vyhrát. Musí najít lék na rakovinu, musí vyřešit problémy Ferrari a musí vyřešit palestinsko-izraelský konflikt. Najednou. Pár z těch... To je náročné. ...jsou jako nemožný, to ti můžu říct. To je náročný. To je náročný a možná i tehdy by jako... Si někdo řekl, ne, Lando prostě. Je hezkej. Ty taky Luky. Já nechci jako, díky, taky. Je fajn se pochválit, ale já nechci tady celou dobu jenom kritizovat Landa, ale prostě řeknu to, že měl vyhrát ten závod a jako zahodil to. A to, že potom jako to vytáhl zpátky na druhé místo, což mělo být minimum, mně zase nepřijde jako takový výkon, jo, ještě když prostě byl na lepší strategii než Russell na výsledku. Ale mohl to dostat Sergio Perez, který začínal nějaký 11. skončil. Ten to vytáh. Solidní 8. místo. A nebo to mohli dát někomu z Alpine prostě, jo. Já jsem říkal, hele, Gasly třeba podle mě odjel jako mega nedoceněný závod. Jako on se na začátku docela dobře držel ještě těch Ferrárek obou. Jo, tak odpad. Jakoby pak to ani se ukázalo, ten tým je jako furt má daleko. No jasně, no. Ale tak by tohle ta trať, kde se říká, že se ukazuje, jak je to auto, než ty jezdci většinou, pokud tam jsi Perez. Očividně. A opak Monaka. Opak Monaka. A tady to je ta trať, kde i ty auta jsou víceméně jako podobně u sebe. I v tom závodě často. Že jako má jako že neuděláš to je pravda, tolik jako navíc. Jezdec tam neudělá ten takový rozdíl, to je pravda, no. Půjde tam Max Verstappen, nebo Sergio Perez. A tady, kolik tam měli? Skoro minutu. Bez půl sekundy. Jenom kolik, tyjo? 2,5 sekundy Gasly za Perezem. To kdybychom řekli po prvním závodě sezóny, že z toho dočkáme v Barceloně. V Barceloně prostě. Tyjo, tak to bych nevěřil absolutně. Jakoby Gasly nestavil akorát zrcadlo a posílal do důchodu. No tak zase jako není to taková katastrofa, ale 9 sekund, to jako není úplně málo, no.
To jako jde, no. Ale ty byla 2,5 sekundy jako zásadně Prazem v Red Bullu. Jako se s ním umlám, ale what the fuck? To mám vysvětli Pierre, ty vole. Ale jako... Co jsi tam dělal? Možná je horší. Prez byl o minutu za Maxem. No to říkáme jako... Minuta, kámo. Ale už bodoval prostě, musí brát ty pozitiva. Jo, 4 body. To je super, kolika... Na jakou pozici mu to stát... Nebo ne, to víme, koliká to je pátý, ale... No vlastně on ztratil pozici vůči Sainzovi po tomhle závodě. Ježišmarja, on už je pátý, no to je pravda. No, Charles ztratil pozici vůči Norrisovi. Vůči Norrisovi, no. A tam to mezi nima podle mě bude vyrovnaný hodně. No takže tak prostě, no. Max to urval sám, Lando si to tak trošku sám prohrál. Ale údajně měl Perez jet svůj 1011. závod. Z tý 11. závod spíš, ne? Ne, jist ne. Bo teď jsem měl jet 1011. závod asi Formule 1, jistě? Jo, aha. Perez má 111 bodů. OK. Začínal 11. OK. A má číslo 11. Ty vole. Co tady však zažije někdy, to je velký. To jsou ilumináti tohle. Tak dovolte, nesmátky zkusí být trošku seriózní. Měl nějaký edit jak z roku 2016, prostě Illuminati confirmed. Sergio Perez. No. Hele, jak vlastně potom vidíš třeba McLaren ve zbytku, řekněme, léta, do letní pauzy? Hele, já si myslím, že jako budou fakt sbírat nějaký výhry. Že padne tam něco. Piastri vyhraje. To bude muset ale Piastri zvládnout. Piastri vyhraje. Piastri bude muset vyhrávat, chudák. A ne tak jako, že jo, příště Rakousko, pak Silverstone, no. Tyjo, Silverstone si myslím, že by mohl McLaren zvládnout, člověče. Loni tam Lando chvíli vedl. Taky tam byli, loni to odstartoval Silverstone, tu jejich super vlastně, super vystupňovanou sezónu. Třeba, takže jako repete a doženou Red Bull a vyhrou tituly. No to neříkám ještě zrovna, ale no jako tak ten Max už má jako veliký náskok, že jo? Jako třeba na týmovýho kolegu má skoro 2x víc bodů. Jo a na Lenda má 69. Nice. 69 nice. Bodů. Nice. Dám je taky 16, ty vole. takže... takže... prostě si Max může hlídat taky jako... Stepane, co nás budou vidět na YouTube, tyjo, takže se tady mega leskneme, protože tady je tyjo, vedro jak v pornu a sucho jak v mexickém letadle ve studiu, ale ještě tyjo, tady se tady lámeme takhle nad metálníma. Takže bychom ještě nebyli eligible pro super licenci. Antonel už je. A to je smutný, čověče. Takže ty tam budou lidi posílat jako vtipy pro 16 letý kluky, jo. Prosím, ne asi. Ježišmarja, co jsem to chtěl, já jsem na tom chtěl ještě něco dodat strašně důležitýho a chytrýho. A úplně jsem ztratil nic. Hele, pojďme se posunout dalšímu týmu nějakýmu. Ne, ještě k tomu McLarenu by totálně letěli v momentu, kdy měli málo mm-hmm. paliva. To je pravda. Ten moment totálně jako nakládali jako ty čas totálně všem a byl strašně rychlý. Jo, on už vlastně v tom druhém stintu Landou hodně stahoval a v tom třetím úplně. To bylo jako... To byl nějaký Red Bull vlastně, to jako tam letělo. A měli asi výbornou tire degradation. A já si myslím, že mít o tým dál, tak který tým jsi vybral? A mít tam hodil ten Mercedes. Ten je Mercedes. Protože to je tým, který já osobně jsem hodně nadával letos, že tam nevidím vůbec vlastně... Vůbec žádnou naději na zlepšení. Ale oni našli. Oni se zlepšili. A jak? No jako ještě vlastně pole position. V Kanadě pole position a první pódium sezóny, teď druhý pódium sezóny pro Lewise Hamiltona. Vlastně tam to už nastartoval ten bizár s tím e-mailem. Já jsem to tam moc nesledoval, jako nebo jsem to nechápal, přišlo mi to jako stupidní úplně, ale prostě bizár o tom, že nějaký zaměstnanec měl rozpostílat e-mail o tom, jak Mercedes sabotuje Lewise. Dostalo se to ven, všichni to popřeli samozřejmě. A hle, Lewis najednou lepší daleko než Russell. Náhoda. To je něco jako... Briatore efekt. Briatore efekt. Jestli líbilo vyjádření, už nevím koho.
vlastně nějaký bývalýho jezdce, či právě kdybychom něco tavat, takže to je neslušný. Ale někdo řekl, že představ si, jako, seš, máš 1300 lidí. Mhm, představuju si to. A máš jenom dvě auta. Mhm. To bys právě si jako jedno zahazoval. Tak zahodil jako tolik peněz. Tak to neděláš prostě. To ano. Moudrý. Pokud tam jsi Ferrari a nezávodí ti 20 Vettel. O tom už se nebudeme nikdy bavit. O 22 Vettelovi. Pak hrozný. Hele, Mercedes, tyjo, tak jako by oni nasazovali tak jako nějaký upgradey postupně. Furt se jim to úplně nepotkávalo, ale teď poslední dva závody si myslím, že to do sebe konečně nějakým způsobem zapadlo. A ještě tam úplně nejsou v tom mixu. Prostě ještě nebojovali o výhru. Ale aspoň nějakým způsobem se dotáhli na Ferrari. Trošku Ferrari se napak propadlo jako zpátky. Tak potkali prostě. Hele, Ferrari, jako to je tragický. K tomu se dostaneme. Ale jako super vlastně pro ně asi nejdůležitější ta kvalifikace, která vlastně nebyla tak dobrá jak v Kanadě, ale že... Je důležitý, že jsou nahoře a už není ten tým, který si jezdí svoje. No, už se jezdí. Jako mezi top trojkou a pátým Astonem. Mhm. Co hodně změnilo ten svět. Je to tak, je to tak. A jsou prostě jako solidně v tom mixu top týmů. Co s tím budgetem a tím jako tou fabrikou bys jako měl dělat. Při trošku štěstí by z toho nějaká výhra možná letos spadnout mohla někde. Pokud teda Max Verstappen nebude vyhrávat do konce sezóny o dvě vteřiny všechny závody. Bude tam Singapur. Je tam, to je šance prostě Singapur, no. Jediná asi potom. Jako Monaco, že Ferrari. Jo, Ferrari. A tak už pár jako ještě jiných týmů a jiných jezdců to využilo, ale ono, Singapur pro Mercedes letos. Byl bys kyselej, jakožto George Russell po té strategii? Kdyby po George Russell jsem kyselej z principu. Byl bych bez trička teda. Můžeš to předvést, nebo radši ne. A radši ne. Já ještě nejsem na chvět. Až budeme mít summer bodies, tak budeme cosplayovat George Russella tady. Musíš jedu. To bude mít rekordní zhlédnutí na tom YouTube. Jedu z fitka rovno, jako nevím, co po mně jako čekáš. Jako. Že budeš jacked totálně. Prostě bude tady z tebe stříkat testosteron a... Proto mám oversize tričko, víš, aby to nebylo poznat. Aby nebylo nic vidět. A budu se tě bát regulárně. Fitček, mám oversize tričko, bílé barvy. Značky Adidas. Mercedes, jako... Zlepšil se. A jako dost. A teď jako otázka, jestli jsou jako na potenciálu, nebo mají někam růst, no. To se ví nejvíc lidí po ní sami. Tak teď budou vlastně závod Rakousko hodně jiná trať. Trošku podobnější Kanadě bych řekl. Pak Silverstone spíš zase podobný možná tomu Španělsku. Jo, po těchhle z těch dvou závodech. Ještě Silverstone taky specifický trošku. Ale jo, tak máš tam taky kombinaci jako hodně rychlých zatáček. Hlavně rychlých zatáček. Ve Španělsku máš taky, jako no. Tak po těchhle dvou závodech si myslím, že budeme hodně moudrý. Prostě máš ultra dlouhou rovinku a tam jako máš dvě rovinky dlouhý na... Jo, tak není to samozřejmě ten samý okruh. Je to i tady se dá předjíždět na sdílu Barcelony, na více místech. No dobře, no. Tak říkal jsem, že je podobnější trošku než Rakousku, Španělsku. Tak ten dál. Byl tam takový drama. Počkej, já jsem ještě chtěl pochválit Lewise Hamiltona. Ano, prosím. Podle něj už zajímal, ten byl driver of the day. Samozřejmě. Možná. Ne, Max, máš pravdu, to co jsme říkali. Ale jako, že Lewis ne, super úplně. Podle mě zajímal. Neví ani s tu rakovinou, takže ne. No přesně, jako. A tak co se jako děje v gaze? Maxi, zastav to. A nebo bombarduj víc, nebo teda co? A tohle jako fakt miska vákám, jako nesmí se pouštět. A proto Max nemůže tak mít nikdy driver of the day. Přesně tak. A hele, Lewis jako super v kvalifikaci. Myslíš, že má Max investovat do nějaký zbrojovky? Jakože... Doufám, že ne, jako myslím, že teď, když jsme teď se vybůrali jeho táta na Delhi. Měl těžkou nehodu. Ne. Ale v pořádku, myslím. A měl těžkou nehodu na Delhi. Nebo ne těžkou, prostě se někam zapík do stromu. No. Ale nehodu na Delhi. Takže táta měl pocit, že potřeba se vyhrát s ním synovi a hodil to stromu. Teď ho nechá Max na benzínce někde, že nevyhrává. A Lewis Hamilton, ještě bych se k tomu po 50. vrátil, za dobře kvalifikaci, prostě porazil Russella, se kterým prohrával konstantně letos.
Nepovedl se mu tolik start, skoro se propadlo až za Leclerca na startu a nakonec to vytěžil i díky dobrý strategii třetí místo. První od Mexika loňskýho. To se cení, podle mě. Takže to dlouho. Ty seš speechless. Já jsem speechless. Z výkonu Lewise Hamiltona. Je to tak prostě. No a můžeme ke drama v Maranelu. Já jsem těžké mluvit o dramatu mezi britskými závodníky Russellem a Norrisem. Jo, to bylo super. To bylo úžasný. A já se pro to nesový výhru. Taky možná částečně, no a bylo to nejlepší závodění v letošní sezóně. Protože ta je ona prostě. Norris tě předjede na lepších pneumatikách, ale on ten Russell bude ještě schopný předjet prostě na těch starších, na těch horších. To mi připomnělo 2020, jedno to Rakousko, uh-huh. Jak tam Bottas a Mercedes se rozdávali. Jo, to je pravda, to je pravda. A to ocenili i PR tým Mercedesu. Otevřeně to video toho, a tam mě to byl pod to komentář. Už dáváte video, jak no, ve sebe předjíždí jako Bottase, alebo Bottas předjíždí zpátky, nebo něco takového. Mě napsali, klas, řekl, nejsi klas, protože něco takového, byl takový hezký moment. O tak později se nenáviděli, jo, ale... No jasně. Ale tak o tomhle to je prostě, to chci vidět přesně, to je ono. A ještě to bylo v nečekaném místě, kde se normálně nepředjíždí, od toho ten Russell šmykl zpátky. To bylo super. To bylo famózní, to jako dávalo jako Hamilton Rosberg vibes. To místo, aspoň. Ale míň aury. Míň aury. to s tím slovem aura, je jenom všude. A teď někdo kdokoliv a šítelý Twitter. To je aura. To byla prostě 100% aura jako tohle. Sorry. Každý jako fotbalový hráč, každý jezdec má prostě auru, jenom to pak. Ale co prostě, jako... To je starý na tohle. Ne, to, ale to je výborný, prostě to třeba pro... Já nechci, jako na nikoho, ne, prostě na fanoušky Lewise Hamiltona chci ukázat, jako... Prostě, jo, Max Verstappen dominuje a vyhrává, ale prostě nemá auru. Nemá, oni si prostě našli něco novýho, co prostě Max dělá špatně, a on nemá auru, jako Lewise. A ne, tak to jde i prostě aplikovat jako na všechny fanbases, protože každá fanbase je podle mě mega toxická ve formuli na poslední dobou. Ale pit stop of the day měli Mercedes. Ale Red Bull dan nejrychlejší, ne? 5,3 sekundy. 5,3 sekundy. Jo, to bylo hodně zlý. Ne? To bylo výborný. To bylo hodně zlý. Alpine myslím, měl taky dobrý, ale myslím, že neporazil Mercedes. Drama v Maranelu. Hele, jako na výkonnosti Ferrari můžeme zaplakat, jako jindy, ale to nebyl hlavní téma. Ale by to slovo výkonnost nenazýval teda. No, ale to je prostě, no je blbý, že prostě když přineseš další velký upgradeový balík, že si to jako moc neprojeví, spíš jako dozadu. Ale tak já tomu ještě nechávám čas, prostě pohoda, ještě neházejme flintu do žita. Ale plně měli moc spaget karbonár, jako. Tapas ve Španělsku. A tak Itálie ty prohrála se Španělskem na Euro docela, tak se třeba cítili jako v nepřátelském prostředí. Že Sainz jako v nepřátelském prostředí a teď jako se rozhodl pak v médiích střílet všude kolem sebe. No tak Sainz, tak ten je z Madridu, že jo, tak v Katalánsku to má, nemá určitě jednoduchý úplně. A faní Madridu, nesítí no. Se to. Odmítl i podepsat bastonský dres? No to úplně prostě chápu. Já mám rozumět. Ale... Jak jsi viděl ty ten jejich souboj prostě, pověs nám to. Hele... Carlos Sainz tam neměl co dělat. No počkej, Damon Hill říkal, že mu měl Leclerc uhnout až na trávu. Nebo ho nikoho nezajímá. Sorry Damona, máme tě rádi. Jako kdyby přišel do podcastu, tak by ho mě asi zajímal, ale nevím, že se stane po tomhle s tom. Ale prostě, mrzí nás to. Já mám blej pocit, že nám nerozumí. Nikdy nevíš. Jakože je umí česky. Tomu vyběhne v monitoringu někde ráno prostě, že, kde se o něm psalo a mluvilo. A tady nějaký dva pitomci z Česka o něm mluvili. Takže Sainz tam prostě neměl co dělat. Hele, měl to já víc klín minimálně. Jako fakt. Nebo to zvláštně, jak si stěžoval hned, že prostě ho z čas vytlačil a pak jako vidíš ten záběr, co tam stalo. No. Reálně. Ale na čem si Carlos nestěžuje, upřímně, v tom závodě. To ale taky říkal i Damon Hill, že brečel prostě moc. Já jsem si jako uvědomil jednu jako věc, mě tam brečí úplně všichni. Ne, to jsem tady říkal prostě už jako před několika dílama, že to se prostě banda rozmazlených těch prostě klučinů, který prostě nikdy nic neudělali špatně, vždycky je to chyba toho druhýho. Ale jo, no.
Vlastně mě na tom nejvíc překvapilo, že jsem měl pocit, nebo jsem si myslel, že mají prostě dohodu ve Ferrari. Prostě nějakým způsobem se kvalifikují, nějakým způsobem odjedou start a pak se prostě drží pozice a řeší se to, pokud je tam nějaký velký rychlostní rozdíl, tak jako nějakým prohozením pozice, nebo potom strategicky. A nebo až ke konci, nebo prostě až to, jak se ten závod ví, ale ne, že prostě spolu bojují hned na začátku. A hodlo si ku středního křídla. To mě překvapilo. A bylo to, byla ta damage tak velká? Ne, řekl, že ne. Řekl, že to vlastně byl marginální efekt. No, no. Ale jakoby... Ale furt se to stalo. Ale jako natlačilo tam podle mě zbytečně a sobě nějak nepomohl. Protože on říkal, že chtěl prostě útočit a na jedno kolo se dostal prostě k Hamiltonovi na DRS a potom hned odpadl. A naopak ještě ztratil nějaký sekundy Charlesovi, což mi taky nepřišlo nějak extra markantní. Nemyslím si, že jako jestli něco, tak, tak čtvrtý místo ho stál, ale to si myslím, že se rozhodovalo až v průběhu ve druhé polovině. No. Spíš to za mě bylo zkrátka zbytečný úplně. Hlavně mi přijde, že je OK, jako má ostré lokty, ale nejde týmovou hru prostě. No, vlastně po druhý takhle jako Charles něco řekl do médií proti Sainzovi. Vlastně poprvé to bylo po Číně letos. Tam taky trošku to bylo, mezi něma jiskřilo, ale tady taky no, prostě zbytečný hlavně ve chvíli, kdy fakt nebojujou o vítězství, prostě kdy bojujou o pátý, šestý místo, jako, místo prostě, prostě není nic velkého. Ani jednomu to nepomohlo, naopak potom mi teda bylo Sainze trošku líto, když pouštil Leclerca, jako což bylo jasný, že musí udělat, když je Leclerc daleko rychlejší. Jak řekl druhý španělský jezdec. Karma. Wes Palmer, tam has it fired. Karma. Samozřejmě někteří fanoušci Sainze se rozčilovali prostě, jak ho podělali, ale on prostě neměl Sainz jako rychlost, hlavně v tom druhém stintu, kdy jako šíleně odpadl. On tím jak tlačil, tak na začátku, no? Tak se jako urval, musel do boxu brzo, a v té máme vlastně jako jediná možná strategie, kterou mohli udělat, asi v tomhle taky my jsme měli. No, jako on to potom řekl dobře, že prostě Charles se rozhodl manažovat, jak se dohodli teda, Karlo se rozhodl zaútočit a že se mu to nevyplatilo, no, ale to je jako pěkný vysvětlení, na druhou stranu bych jako to si spíš měl domluvit na začátku závodu, no, aby tam nevznikaly takovýhle dramata. Tak jakby Charles říkal, že se domluvil, že budou manažovat, no, oba. No to říkám, no. Že... A to byl team order. A že pak jakby zkouší jako long stinty a na konci něco dobrat, což jako málem vyšlo Charlesovi. Hmm. A Carlos řekl, a pak ještě Charles řekl, že Carlos je teda doma, co chtěl zkusit udělat jako doma. Že mu rozumí, to by ten jako pasivně agresivní. A jako viděli jsme, jaký války měli loni na Monze spolu, že jo, takže... Typa, takže to mohlo být něco podobného, ale... Že jako no. To ukazuje, že prostě jako, mě jako přijde, že teď... Já pak ještě teda Carlos na to reagoval, že on se dá nestěžovat, že úplně... On se nejdřív stěžoval na Hamiltona, pak mu dal otázku na Charlese, a on řekl si Charles, že úplně na všechno, a vlastně stěžoval vše na něco. Jo, tak s tím Hamilton třeba to bylo úplně mimo, že jo? No, jasně, že jo. Hamilton pak předjížděl. Víš, jako mi myšlenka teďko. Jak se cítil Hamilton, když předjížděl Sainze na Pure Pace, svůj budoucí mus? A tak jako já myslím, že on to nějak asi nehrotí, no, že kouká do budoucnosti. No právě, předjížděl auto, který se přijíždět nechce. A jako by podepsal s týmem ještě v době, kdy prostě Mercedes byl před Ferrari v pohledu konstruktorů v minulých sezóně. Takže myslím, že to snad to tolik jako neřeší. Ale jo, je to něco jako když Rakousko 2020, první závod, už jsme věděli, že Vettel bude končit ve Ferrari, nahradí ho Sainz a Vettel úplně nesmyslným pokusem o předjetí tam do Sainze narazil a roztočil se a pokazil mu to celý závod. A pak se trefil s Leclercem druhý závod. To jsem jako nechápal. To asi nikdo. Hele, pojďme se posunout. Ale bych zůstal. Ještě. Social managers Ferrari se snaží mít to C2. No. Ty videa. Ale nejsou takový kamarádi. A jako já si myslím, že jsou v pohodě docela, ale jako je podle mě hodně vzácný, aby to byly fakt jako kámoši, podle mě spolu vycházejí prostě, ale to vidíme i v Mercedesu prostě takovýhle věci. To je určitě profesionální. Viděli jako... Ale že mi to ani tak profesionální, jako v jiných týmech ty dvojice se jako víc sednou a neutočit tolik na sebe takhle jako...
Ta nevím, záleží prostě, tak jako někde třeba ty dvojice jsou o dost víc jako výkonnostně rozdělený, takže tam jakoby to není otázka. Ještě nějaký jako modrý tým? No taky, taky. I když i mezi nima bylo drama, že jo, před lety. Jo, ale to by se jeden razaně zhoršil, druhý se držel výkonnost. Ale prostě když se podíváš na, jako, prostě ve Williamsu žádný drama být nemůže mezi nima, jo, a v Sauberu taky ne. A tam je to i daný tím, že prostě oni nebojou o vysoký příčky, takže ty sázky nejsou tak vysoký. Ale tady je to prostě spojení, že oni, neřekl, jsou prostě, nejsou na stejný úrovni, ale jako nejsou vyloženě od sebe daleko výkonnostně, takže se na té trati potkávají a taky prostě bojují o pódy, bojují někdy o vítězství, bojují o pole positions a jsou to oba dva mega kompetitivní jezdci, takže prostě chtějí za každou cenu, jestli to řeknu blbě, prostě toho týmu jeho kolegu porazit. Nejdou teda většinou přes čáru, si myslím, občas se na ní pohybujou, to je ale na jednu debatu. A jo, nejsou to jako mega kámoši, ale podle mě tam jako je málo případů, kdyby to byli mega kámoši ty jezdci. Tak Carlos Landon. No, to byly tehdy, ale taky prostě to bylo tím, že oba byli v tom týmu jako nově a ten tým byl v takový přestavbě prostě, že si to prostě mohli přát navzájem, ty úspěchy a jo. Takže Norris byl nováček, takže jakoby mi si nepředpokládal, že má byla nahoře. Takže Carlos nosil ty výsledky hlavně reálně. Asi. Jako třeba Leclerc a Vettel to vypadalo jako totální válka potom už mezi nima a podíváš se teď a jsou jako vlastně mega v pohodě spolu. Mají se rádi a respektujou se, takže je to něco jiného mimo kokpit a v kokpitu, no. Nebo mimo garáž a v garáži. Společně. Tak jo. Alpin. Hele, ještě pochválíme Alpin, ne? Oba dva na bodech. Nice. To je super. Jak to říct francouzsky, ty jo. Jsem si měl připravit. Bonjour. ale ne, tak jako dobrý, to jsme říkali, že prostě oni se vracejí tak tam někde, kde by se měli minimálně pohybovat, prostě s tím, jaký mají oni prostředky. To je prostě to minimum, no. co od nich očekávám. Gasly zajel výborně, Ocon, bodík, tak docela pohoda. Bien. Můžeš to prosím dát na hlas jenom? To vyslovilo úplně jinak, než jsem já myslel. Bien. Bien. Ty jo, tak to je těžký, to je francouzština těžší, než jsem si myslel teda. Já jsem jednou byl ve Francii, když mi bylo 12 a tohle jsem tam teda nepoužíval. Jako ta na Francii jako ve Štrasburku na Kurzita. Díky fest francouzský místo tam ještě. Pěkný. A ty si připravuješ na kandidaturu do Europarlamentu, ne ve Štrasburku. Měl jsem byl právě. No vidí, já to tady jeděl, tyjo. Se tam jako dává vizitky. Jak se jich chystají. No prostě dobrý závod od Alpin, co k tomu dát. Flavio Briatore to prostě zařídil. Bez debat. A bez safety caru. Bez safety caru. To je pravda. Tam žádný nebyl, stejně jako loni. Že neobětoval žádného jezdce. Ale poslal do nemocnice. To ale přijde. Byly tam týmy, které vypadaly úplně neviditelně a když to vlastně nejde vypadat neviditelně, to prostě buď seš neviditelný, nebo seš viditelný a oni byli neviditelní, takhle to shrnu. Jako Williams, tam asi jako byli. To, ty tam zařídili srandu před závodem. Jo, takže byli. Haas tam asi vůbec, jako taky vůbec byli. Vůbec, jsem si nevšim Haasu, vůbec ne, vůbec. Ale podle výsledkové listy tam byli. Jo, tak Hilkenberg dal 11. to jako je super. Ale vůbec jsem si jich nevšim. Tak tam byli Saubery. Tam jenom párkrát, když Chop pouštěl Bottase, protože měl lepší strategii a rychlost. Já jsem teda dělal Saubera, když byli lapovaný někým. Samozřejmě. A byly tam obě RB. Vůbec, ty byl úplně na chvostu, Tsunoda na 3 zastávky. Nevyplatilo se to. Jako byli tam, no, tam v tom roštu. Byli tam. Co pasí v Rakousku všimnem. Vendře palce. A teď poslední tým nás bývá britské závodnické zelené Aston Martin. Tyjo, to je bída. To je bída. Prostě vezmi si začátek loňský sezóny. Kde byl Aston a kde byl McLaren? A kde jsou teď? No tak McLaren jako vyhrál. Má závody zpátky. 3 závody zpátky. Zatímco Aston
No, Aston nevyhrál. A nevyhraje, dlouho nevyhraje nic prostě. Jako... Aston solidní 12. a 14. místo. Ale prostě to není, to, i ten Alonso se vlastně docela trápí. Mi přijde. Prostě on s tím taky bojuje. Jo. Jo, a to, nefungují jim upgradey. To se spekuluje, že chtějí Newyho. Jako oni ho chtít můžou. To je jo, jako... Jako já chci taky do podcastu. To je jako když ve to, abych se vrátil k tvému oblíbenému Euru, tak... Taky, když hrál, s kým to hrál Španělsko první zápas ve skupině? S Chorvatskem. A tam výborný byl ten Nico Williams. Nějaký prostě wonderkid z Bilba. Chce ho Barcelona a prostě twitterovej účet fanoušků Nottingham Forest se ptal svých fanoušků. Chcete Nicka Williamse? Chtěli byste Nicka Williamse? Ne, brali byste Nicka Williamse do Nottingham Forest jako? Jo, tak já bych ho taky bral do Slávy asi, jako nevadil by mi, kdyby přišel. Jo, tak asi takhle se může cítit Aston Martin jako s Newym, jo? Ale ne, tak jako tam se může stát cokoliv, jo? Mají prostředky. A ty to Sparty do Ronaldo. Ale... Co Roda a Messiho ve Spartě, levý a pravý křídlo a na hřebe Kuchta. Ikoničtější dve než Messi, Neymar, Suarez nebo Benzema, Bale, Ronaldo. To je ještě lepší. Kuchta má, a Kuchta vyjde za tým díky tomu. A ne, tyjo, ty zapomínáš, že Slávie bude mít ofenzivní trojzubec. Jurečka, Tyžany, chytil. Šranc, Johan Štva, goly na Euru, kamaráde. To je nějaký Ronaldo nemůže vůbec rovná. To je fréba na Euru pomoci mě golu, jako v lize měl. No, prostě Aston bída jako vývoj dozadu. Stroll vlastně docela blízko Alonsovi, to musíme říct. Pojďme si to jako přiznat, Stroll není daleko od Alonsa vůbec. Ti podřeš mi mikrofon, prosím. A teď tam, teď to bude mega ozvěna podle mě, ale nevadí. pardon, já to vystřihuji, víš, tak. No, prostě špatný to je. Sorry, je to prostě špatný. A oni neumějí vyvíjet dopředu vůbec. Jako ne, no. Oni jako přijdou, to přišli loni, vymysleli super auto. A tak, no, pokračuj. A najednou, jakoby to nevyvíjeli. A oni bývají jediný, který se oproti loňsku zhoršili prostě na těch okruzích. A to máme i Alpin. Ti se zlepšili. Všichni se zlepšujou. Jenom teda pak je tam to Aston Martin. No, no jsem zvědavý, protože jako letos ještě v Saudské Arábii třeba bojovali o pole position s Alonzem. A teď ty si můžou nechat zdát vůbec o nějakém boji v Q3, jako to je vůbec zázrak, že se tam ten Alonzo dostane třeba. Jo. Šílený teda, fakt šílený. A teď jako myšlenka. Když se Aston jako nezlepší, myslíš si to, jako Alonso zabalí? Ty jo, asi nevím. Jako, je pravda, že on, jestli někdo nemá trpělivost, tak ale, i když se vydržel 4 roky v tom příšerném McLarenu, no. Ale... To někdo doufá, že ho mě někdo jiný, že jo? Ale... Ne, já si to nemyslím už. Já myslím, že minimálně do nových pravidel vydrží. Že prostě v tom Astonu on se má jako král, on nemá žádnou konkurenci tam, která by mu ale určitě prospěla. Ne, vlastně neprospěla by tomu týmu, protože by on to začal hrát hry svoje zákulisní a to by byl konec. Takže prostě ideální situace, nějaký prostředky tam samozřejmě jsou, modernizace probíhá, ale ještě tam prostě nejsou asi ty kapacity, no. Který by měly být. A šéf týmu prostě, sorry, jako mají krek. Nevím. Mě nikdy ještě nepřesvědčilo o tom, že to je tým principl, který je schopný dotáhnout tým boje o titul. Hele, pod jeho vedením se nevyvíjí. Kopíruje se, ale dobře. Kopíruje se dobře. Taky bych to ukončil, takže závod. Tím bych závod ukončil. No. Já jsem teda jako spíš koukal na Euro, takže teď můžeš mi říct, co se dělo v F2, F3, F1 Academy. To jo. Já to asi nechci úplně natahovat. Ale bylo to docela zajímavý, no. F2, tak tam je klasická situace, že Oliver mě nebodoval, furt je na tom líp ve Formuli 1 než ve Formuli 2. To je bizár. Je to bizár. Ale tak tam bych nejzajímavější za mě asi Roman Staněk, teda, nebo nejzajímavější. To není nejzajímavější, ale je to relativně zajímavý pro nás, jako pro diváky. A ten se teda protrápil tím víkendem, vlastně byl poslední v kvalifikaci z jezdců, co naskočili, takže předposlední startoval. Nakonec ještě musel z pit lane do hlavního závodu. Protrápil se sprintem a v hlavním závodu teda
jel prostě vzadu pole a stěžoval si do vysílačky, že chce odstoupit. Což mě teda nemile překvapilo popravdě, protože... a teda ještě se naštval na tým za to, že mu řekli, ať tam jako jezdí dál a že mají prostě hlavu vztyčenou. Což chápu, že se jako asi neposlouchá dobře úplně, chápu, že není příjemný jezdit na posledním místě prostě bez naděje, protože v tu chvíli strategicky neměl vůbec žádnou naději, že by se mohl posunout, jo. Na druhou stranu mi tohle to přišlo jako hrozně zbytečný vůči prostě všem, vůči týmu, vůči sponzorům, vůči fanouškům, protože my bychom si měli strašně vážit toho, že tam českého závodníka máme. Sponzoři mu dávají jako obrovský množství peněz, aby tam mohl být. Hlavní Čekoslova Group. Ten bych někoho zmínil. Jako shoutoutnout je, protože zachránil možná Staňkovi kariéru. Ne, otázka ještě, jak dlouho. No právě, jak musíš, že si mi výkony, jako ale... můžu mít trpělivost. No určitě to jako je dobrý finanční zázemí, ale dobrý finanční zázemí tam jako má 10 dalších třeba, co čekají na tu šanci, jako. Takže proto mi tohle to přijde zbytečný, protože to vypadá, že si prostě že z toho nevážíš ty šance, jo? A já hrozně mu jako držím palce, ať se mu daří, má už za sebou to dobrý výkony i dobrý výsledky, ale to mě třeba zklamalo, musím říct, jo? Takže. Spěl byl mu jiný tým? A je tam nějaký tým, který by ho mohl vzít? Upřímně pochybuju, protože on teď prostě sází na to, že je spjatý s tím Tridentem už vlastně od roku 2022, kdy bojoval o titul ve Formuli 3 a jezdil za ně už letos ve Formuli 2, zůstat tam letos, protože tam byla naděje a byl potenciál na to, aby se zlepšil, což on se Trident zlepšil, jako to si jako neříkejme, že Trident je jako příšerný, jo. Jsou sice předposlední v poháru konstruktérů, ale jako nemají zase takovou startu třeba na 8. tým, jo. A tam ty rozdíly mezi těmi týmama prostě fakt nejsou až tak hrozný, takže už měl prostě letos fakt kvalifikaci, kdy byl v top 10, Roman. Takže, Monaku. No. Myslím, v Austrálii podle mě ještě taky, kde vyhrál sprint. Monaku to je jako náročný. Takže jako ten tým není příšerný, jo, jako míchá se to a určitě patří do té druhé poloviny pole, řekněme, ale není to zase žádná katastrofa. Takže a vyhrál v Austrálii. No, říkám, vyhrál sprint v Austrálii, takže ale je 22. Slušný. Tak nějak nezbírá body vůbec. No, takže prostě tady sází na to, že je s tím týmem spjatý a pochybuji, že by ho vzal a v tuhle tu chvíli nějaký jiný tým. Ani ne proto, že by třeba nevěřil Romanovi, ale prostě jak říkám, tam těch závodníků, kteří čekají na šanci, je tolik, že to je těžký. Co Prema? Bída Prema teď jako špatný, vlastně Antonelli. Mám pocit, že nebudoval taky, Berman taky ne, teď to bylo špatný. Protože třeba v Monaku se jim zadařilo dobře. Teď zlý. No pak Polaron vede, taky junior Mercedesu, ale mluví se o Antonelli jenom taky nováček. Takže docela zajímavá situace. A ty závody byly v pohodě, no, ale ty nižší série ve Španělsku to většinou není nic moc zajímavého. To se těším na Rakousko, to bude super. Rakousko to většinou bývají fakt pěkný závody. Formule 3, tyjo, asi nevím úplně, co tam zmínit. Nevím, jestli to špatně pamatuju, nebo jestli se tam nestalo tak jdeme na Rakousku. Nic zajímavého podle mě, ale můžeme k Rakousku. Nějaký preview. Takže teda F1 Academy AB Pulling pořád dominuje a vlastně jí by mohl taky Alpin nad ní přemýšlet jako nad jezdkyní, ale ne, zatím ona jezdí fantasticky naprosto a vede šampionát. Můžeme k Rakousku. Preview. Hele, jak máš rád? Red Bull Ring. Miluju Red Bull Ring. Já taky. A příští rok by se na ní hrozně chtěl podívat. Já taky. Pojedeme společně. Hele, já za mě Red Bull Ring jako zaprvé ta scenérie je nádherná podle mě. Jo, to si ty hory kolem, to je prostě pecka. Ten okruh je kratičkej, je hodně jednoduchý na PlayStationu. Ale on je jednoduchý, ho je dobře, jakože velmi dobře, ale masternou to. No tak to jako, nejde tam ty 2 sekundy navíc, to je pak jako fakt těžký už. K tomu jsem se už nedostal. Ale jo, jako ta trať, prostě to brzda plyn, jo, brzda zatočíš rovinka, pak třetí sektor trošku víc na trakci a aerodynamiku, ale je to prostě hodně specifický, rychlej okruh. Velmi zábavný. Hodně zábavný.
kolik tam je DRS zón, 3 DRS zóny tam jsou. To je pecka prostě. Jo. Jo, ta dlouhatanská rovinka vlastně do... A pokaždý se dá předjíždět. Jo. Pokaždý ti zóně se dá předjet. No, v tý, možná v té cílové rovince to je trošku těžší. A tam je to spíš takticky, že asi nechceš úplně předjet hned před tou dlouhatanskou, no. Ale jde to. Vždycky tam jsou prostě super závody, jo, loni Max mega odjel, ale jako byl tam zase pěkný, vždycky tam jsou pěkný souboje v midfieldu. 2 roky zpátky, Leclerc, Verstappen, to bylo fantazie, něco. Fantazie. Vím, že tam to dobře dopadlo, ale to bylo fakt jako náhra, prostě jakby ty souboje kolo na kolo příjemný a tohle bych si klidně dal znova. Jo, tam jsou vždycky prostě pěkný souboje, protože tam ty zatáčky vybízejí k různým stopám, jo, dovolí ti to využít různý stopy, jo. Není to prostě o tom, že celou dobu jedeš v závodní stopy, protože se to jako jinak nevyplatí a potom máš jedno místo za celým okruh, kde se dá předjet, jo. Tady to je prostě fakt jako o závodění a je to super. Je to taky okruh, kde se historicky velmi daří Red Bullu. To je pravda. Vyhrál tam loni, vyhrál tam v roce 2021 dvakrát Max. Vyhrál tam v roce 2019, 2018, no, tak nějak, co mi paměť sahá. 2017 tam vyhrával tady Bottas, 2018 vyhrál. 2020 byl Bottas a Hamilton. Verstappen, 2019, Verstappen, 2020, Bottas a Hamilton. 21 Verstappen. Verstappen, Leclerc. Ne, tam se dva závody tehdy, ještě jedno jako Štýrsko. Já. A loni samozřejmě Max. Ikonicky, když zastavil v posledním kole pro softy, aby zajel nejrychlejší kolo závodu. Protože měl takový náskok na Charlesa na druhém místě. Ty se fakt jako nudíš prostě. Očekáváš tam nějaký souboj? Jo. Doufejme, co? Tata tak to potřebuje. Jakože, kde jinde než v Rakousku? A já myslím, že to může být Red Bull. Jako i Ferrari tam je historicky silný, jo. Sice vyhráli vlastně v podstatě 1-2-22, ale potom vždycky byli třeba na tom pódiu. A když se tím hráli? Se Schumacherem, myslím. To je pravda. Jo, 19 let zpátky se Schumacherem, no. A nebyl to ten závod, jak ho Barrichello pustil? Na posledním kole. To možná ne. Nevím. Ale to byla jedna z těch výher. No, i to všichni bylo. Ale jo, no. A mu to pak vrátil, jestli jinde. Jo, to je pravda. Ale je to takový, no. Těším, jsem strašně zvědavej. Hlavně strašně těším. Taky budou určitě F2, budou tam i ty feeder series, prostě nevím, jestli zase všechny, ale budou tam. Myslím, že určitě F2, F3 předpokládám. A teď nejsem úplně jistý, jestli F1 Academy. Ale doufám, že jo. Mohlo by to být zase stejný jako minule. To by bylo fajn. Tak jo, by také ukončil. Ještě musíme říct, to jsme nezapomněli říct, kde nás lidi můžou sledovat, jo. Máme Instagram. Máme Twitter. Máme YouTube. A jsme na Spotify a jsme na Apple Podcastech a další podcastových platformách. Takže nás asi nemusíte sledovat na všech těch platformách podcastových, ale na těch sociálních sítích. Požádání jiný podcastový platformy než jako Spotify a Apple Podcast? Hele, já ne, ale jsou lidi, kteří jo. Jsou lidi, kteří. To jako když si zadám dvojitý pitstop do Google, tak tam mi vyjede tolik různých stránek s podcastama, kde ani nevím, že jsme. A ani nevím, že jsme, to jo. Já fakt nechápu, že to jen používá jako aktivně. Tak třeba, když se ti nechce platit za Spotify, tak prostě využíváš něco. Já to nechci šejmovat, prostě já to chci pochopit. A třeba Apple Podcasty jsou taky zdarma, jak máš Apple produkty. Kde na nás ohodnoťte 5 hvězdičkama stejně jako na Spotify. Plus. Máme pěkný hodnocení, myslím, že na Apple Podcastech 5 hvězdiček máme. Na Spotify to dám 4,7. No z 5. Tak to je dobrý, jak směr. 5 z 5. Tak to bylo jako z 20, jak bylo. Víš, jo, no. Tak jo, hele, tak to asi bylo všechno teda, no. Bylo to krásný, bylo toho dost. Jako už mi se nečeká dva tolik. Jo, no, my se vždycky rozkecáme prostě. Jako jsem říkal, bylo 40 minut a to klasicky hodin 10. Plus minus. A jsme se vždycky u těch novinek se prostě zasekneme dlouho, i když byla jenom jedna, ale byla prostě šťavnatá. Doslova. No dobrá. Byla velmi divná. Aby se takovou jako příště nedával. Třeba bude příště. Nějaká příjemnější. Třeba, že Science někde podepíše. Jo, no, prostě nějaký nový pošestu prostě potřebuje. Kapel se, kámo. Tak jo, uslyšíme se vlastně příští týden. S
Za týden se uslyšíme. Tak jo. Někdy mi i na YouTube se uvidíme. Arrivederci. Čau.